Chceš úplně vyzvat? Stavíme si na pizzu? Jmenovalo se to... Postavíme si na pizzu, co? Ale to teda udělám zítra, když ještě máš tohle, na jo, když toho mrachtí. Kolejša! A co to prosím to, bude to, David to zakrojí jako správný ten majitel. To se zakrojí až poslední den, počkej. Tak to je výborné. Ale pak musíme něčím vykrát. Ale já bych byl, já bych dělal něco nevykrát. To musím přinést na úplně. Ale když mají něco, jo? Případně jsou i ta vědička k tomu byla, jo? Ne, to co ne. Půjde, Jardo. Ještě radši jednou, ale ono to nastříhávalo. Dobrá všechny. Holky nechtěj. Nechtěj. Nejsou panenky, já mám ještě nejsou panenky. Ale ve městě ani moc ne. Máš 20 čísel, to nemáš. 20 čísel v klidu, Jirko. Jakože fakt je dřejmé, teda. Ale ta chuť. To nevadí, tak... Kolik nás je, Jirko, celkem dneska? A logo ještě, jo, ty boj. Logo. Kdo ještě chybí? Ale já tam nebyl. Dneska, něco říkali, že já ani rozhájí. Sexuální pokoj je pro trubku. Ale nebudu. Já jsem taky rozhájí. Já jsem taky rozhájí. Není míra ještě, hele. Čus. Kolik to má na váhu? 6,5. A já bych vás hodil. Vlastně. Já tam tu klub bude vypovědět jenom tady. Ty jo, to je to bude. Ty ve, ta je po aloe vera, ale zrychtuje. Já mám až po úplně. To je taková aloe vera. To je dobrá. Od Ostravy. 350 chce zala. A tak dobrá. 300. Já jsem tam vendulo. Tady vždycky vlastně v podstatě, když jsem si asi po pátý na dovolené první dva. Jseš tam? Hele, tady to je jak spolek s hemeroidama, nikdo si nechce sednout, viď? Pojivost, to je pojivost. Od koho to je? Krásný složení. Položíš ji na jazyk. Cenom kýplátky. Ale za 200 dáleš takhle, co to udělá radost. No to jo. Já nevím.
to. Hezky říkají, vidíte, plastáte, to je hrůzný. Tak to je hotovo. Není zítra jeden pro chleba. Jirka si z toho zvláště odbytky na rozpíce, se napotkali, říkal, že pak nevím. Hodně by se sestralo, největší drzně, že jo. Já se na vás posílím. Tady jde o prevenci, o to, abys byl zdravý. Je tak. Tady to Herbalife, to je, to jsou hajzly. To ti stačí půl roku. Jo, to nevím, ale to bylo zrečil teda jenom. Ani to ne, já jsem byla. Teda jsem byla spokojená, protože tak to se bylo. Jo, přesně. Jiná paní. Jiná paní 6. Jiná paní 6. Že telefonoval a nevím, že... Je to na den prostě a hotovo. Co se děje? Tak jo. Takže hrát pojď na těm lidu obsadí. Nepřipomíj, nevím to, nepřipomíj. Čau! Čau. Dobrý, dobrý. Čau. Před celou zahraní chlapě. To je interaktivní, takhle. To je klasika, ne? To je vyhradili takovou to. Skvělej, na co se stane? Dobrý. Já to musím si nějak značit asi, ne? Musím si značit. Tady na posledním kterou chceš. A hej. Jsou úplně septáky. Takže já být trošku. Naproti jsou se septá. Lovík to bylo, jak se to bylo. Septá. Má ta osoba housy. Ty řekneš, nemá. Tak si zakryj všechny, co nemají housy. Jaké zakryjí? Nezakryjí, jo. No ne, musíš tady odkryvat, ne? Jo, a pak se třeba zeptá. Směje se ta osoba. Počkej, my máme všechny zakrytý ty otazníka. No, tak to Před začátkem, když si to všechno zkusil. No takhle, aha, aha, jste na konci. No tak to nám jenom neřekl, ale ty si tady zvolíš prostě a hrajete spolu, jo? On si zvolí a ty si zvolíš tak osobu. To není nože. V posadě lodě. Takže jedem už, jo? Odkrejte si všechny osoby. Příšky. Hele, a nemohli by tam být radši panáky? Panáky tam budou. A hledat tu, když bude po těmi šalaté osoby. Kdo uhodne osobu, je panáka. Oh. Jo, my čekáme na toho panáka. Prej až potom začíná. Aby jsme byli moudrý. Já to je nějak vekulá. Mám tady na to nové, ale... Já jsem říkal, že třeba já jedním zavolám, ale Kdyby byla holka z fabriky. Ta byla hezká, třeba kantýnská. Jako kdo? Víc hůlečina. Jo, víc? Ty mi dáváš, ty jo. Tak to si dáváš. No, tak může být, hezká kantýnská. Ale u vás to kantýn ještě. Na dvě směřte, jo. Ale jasně. No, jasně. A byla si toho Imru Babišovi. Víš, jak byla taková, ale ne, v pohodě jako taková. Kantýna, kde až vole.
ale měli mu sušenku za 10 korun a oni tak všechny víš, že to každý starý pálva, takže samozřejmě si koupíš satranku, budeš na podvaz, který na těch 10 korun, to je jednotná cena, to satranka měla, ale oni věří, že je 10 korun, to je takový ten, ale ona je taková nastravací, ten těch je víc, že je to tady, ale pojď ještě jednou, Vendulo. Vendy, pojď ještě jednou, pojď. Povídej. Dlouhý vlasy. Mimochodem, našla jsem tu fotku. Více než. Neměním na to nechá kazetu, ale jako. Nech tam kazetu. Já říkám, poznávala si to. Dovolené, mluvím. Do reálu. Takže to bude velký. No mám to. Ale holky nic nemá. Ne, to je v pořádku, to je v pořádku. Nicméně mám tady. Franča to drží, pořádku. Čekatelka. Zaslouží si. A já jsem čekatel. Thank you very much. Tady to je čekatelka, jo? Nevím na co, tady pana je zatím starší. Ještě z toho nejájí, nevadí. Ne, se bavíme, ale ještě to přijde. Mráťa křičí. Mráťi křičí. No a já jsem byl v hůlu. Mráťa. Ještě jednou, to celé, ne. Já jsem ne. Ať
první. Počkejme, a když se nám další je vězdy. Cože? A dál už nedrbej. Já jdu vyčůrat. Budeme spát, musíte to vydýchat. Dobrou, Wendy, dobrou. Jasně, a vy jste jí hrál. Vy spotřebujte. Prostě jsme vyhráli. Prostě jsme vyhráli. Ale prostě jsme vyhráli. Na spotřebujte, ty vole. To jsme šťastili. Neměli šanci, neměli. No, ale jsme rozebrali, ty vole. Měl řekni až tady pořádě. Ne, já už se vyhráli. Vynikají. Jeden další, kdo si to dá? Bude to ještě postavu, jako máš tam. Máš, jo. Není, jasně. Jako, jasně, rozumím. Co? Mám ti to ještě rozkrat. Ještě, pojď ještě jednou. To je málo, hele, to je málo. To musí být víc, Wendy. Tohle musí být víc. Pojď ještě. To je na časozběr, pojď ještě. Rozmydli to pořádně. Hele, na tři, jo. Až to stihne, tak řeknu, jo. Tři, dva, jedna. A pojď tam. Ale tak na dvě minuty bych to potřeboval, jako dáte to. Ty krás. To hrozně bolí, Miši. Já to tam mám, ale přátelé, pro sebe. Počkej, tak na mojí prdel na to štady. No ne, hele. Na tři. Já nechci. Ty máš prdel. Na tři. Chceš to vidět? Jo. Já mám prdel tady, dobrý. Můžete. Děkuju. Já se nechci to Ještě ho budete vyvíjet. Ruči se podívat, to stojí to se zvednout, jako. To je ty česlinta a to je nějaký uhelníčko tam má. Porno, nebo co? To tam není. Ne. Já nevím, jo. Já tam mám něco ubalit. To je mají po mamce, no, tady to tady. Minule si vyprávíme pergole a to je ten zdení na Takže
Pojď tam, šupni tu mám. Tak jde na to co, líbí se ti tady? Účastný. Je to dobrý, jo. Jo. Ale ty šoupla ve ten stůl ještě. Jasně no, ještě tě čeká trošku jako křest, ale jsem rád, že se tě líbí. Necháme teda příští neděli, jo? To jasně. Tady ne. To... Tenko, to tak to je dobrý. Tak jsem byla říkám, jediný co mám vlastíka, říkám, scháněl vlastíka, tak bez vlastíkem. Tak mám vlastíka. To si uvoláš, Martin, ty potřeba. No právě. Ty potřebuješ pneumat. Zrně co jsem tady já. Já ho mám takovou vlastní padrace, já si tři kráda do toho vždy. Pojeli jsme se. Martine, tak ještě. Tak prosím tě ještě jednu. Tak já proto akorát jedna byla. Ježí, jak jsem tam asi dělá, to jedna tam zůstala. Jo, tak to se bál. No jestli jedete na bojiště, tak já se vám nejdu a tady počkám a až přijdete, tak pojedu na světlo. Venka má nový, ale máš na mojivý věchty, ne? To by jako malá Kristýka, ale to vypadá trošku děsně, ale to musím si nechat, to je to nesmě. Náhodou. Takže to se nevěděl, tak o to dáme potom, takže pokej, dobrý. Ukáž. Ty kráso. To bylo večer, splně. Já jsem myslel, že s ní pojď prosím. Tak jsme vystoupili s tím brákou a teď jdeme jako a teď si to zpěl přes. A já říkám, tak to je v prvně, dobrý ráno, tím myslím, že jich lidi půjde přes blanko. Říkám, jestli tady vidíš, jak je to půjde. Tak to se nejde odrazit. To bylo peklo. Ale jako jsme šli pěšky, tak jsme to fakt šli. Jenom to musíme taky trošku zvolat. Nějak to bude. Makera je známý. Já i tak se nevím, tak se Pyramidě druhá. Jen to vezala katalogy. Ale ukecal, budou prachy masánky, rozumíš? Z toho se všechno hrabe, rozumíš? Vstupičky budou. Ale ten jako boxák dolů ještě udělá. No. To je jediný. Tohle na telefon. Tohle to je ryža. Tohle bílá kost prostě, rám. Na to prostě ti vyskovat. Ani na výbar nebude. Tak, jako na výbar. Jo? A chu byla fakci. A byla ta poslední jedna. Jako válela se po zemi, hráli si tam s ní, ale... A tak tam mošprdoval takový klub s tátou, říkám, hele. Koukali raní, hele. Koukali na tu ceduli a já tam přišel s tím košíkem a hodí se mi do košíku a byl jsem tam odsač. Já beru. Koukali jak... Kost. Tak už je to nebo ne? Jo, že to nemá. Vy taky nemá. No ale... Ten taky nekouká. Ten taky kouká, protože se reálně. Protože tam nepíš tohle. Máš, ale to zkrvě nejde. Já to už nemá na flešce. Není tam důvod na flešku. To je vytvořit závislost, jo? To pí, papáni. To tam vidí. Já jsem teď nasehnal ty rinže 2014. Můžu jít dát, jo? Masakujeme, pojď. Krev tam žádná netyče. Tak můžu ještě obu. Ale taky to musím dát, já to mám dovolené. Jako jediný, co je ostrý, taky ten... Tak trakci na bezpůsobem, dělá. Tak já, zapytám.
ne, on je strovnou prostě. To je takový jako prostě. Ale jinak, beru se úplně normálně. Kajina! Jde na to houpsko, Blažovskovi ještě. Jdete na ten pokoj nahoru, víte asi, co? Je tam jo. Udělej tanimi, ale. Jojda, ty jsi vyspadl. Kam ještě? Víte, si myslím, že my to budeme se trošku posunout asi dál, veď? Už nepatrně. To je koník, jo? Takže se byste si volila.
Kristofe, haló. Já jsem král. A mě sedí babička na rameni. To je pevné zkráda. Babičku, ty máš toho. Já tady je to vědu. Aga? Elia. Sekero. Tobě je ještě tisti meče. Tak jak si jistí zkráda? Ty máš dva. Dobře. Další babička. Tak co ta Tereska, vytáhne toho hloubka nebo ne? Já se tomu musím smát, protože to jinak nejde, viď? Drni no. Ty jsi celý výborný. Já se smážím. Já mám ještě čistý, takže. Teď takový zrazu chlapečka máme udrnatýho. Ale tak se s Mírou můžete taky to za ramena a říct si, no pobrečet si. Platíme na cizí, to se dá dělat. Máme je rádi, když nejsou naše. Přesně tak. Mám se pokračovat tím to. Každý rok už to stejný. Myslím si, že za pár let bych chtěl vyšší kvalitu. Měl bys si tady pozbírat ty drobný. Tak ničemu. To dáme. Teď to nedá. To má podobný. Akorát to nereaguje vůbec. Ale musíš si dělat slabý, jinak to nemá význam. Nemá, já si dělám vždycky silnější, protože to jako žvejkám dlouho. To nejde, nejde, musí být slabou. Nevidím maso, ty vole. Já jsem zjistil, že to... Ne, děláš ho blně, ne? Mám pro desku. Jak na katru, ty. Lajňa. Lajňa. Dobře, vlastně. Jsem se uholil, Jirko. Zabíjačková. Kamarádi, ne? Napaj všechno. Pěta neposlouchá. Dneska máš celý den na stavu s dětí, jo? Jsem ráda, že to máš dokumentovat. Pomsta by byla jako jo, díky. Ty máš nunčaky? Jo. Ne, pojďme do jáky, já máš jenom čau, okej. Vlada, to musíme dát na počkat s tady, když se asi dá. Andrej, to je do klety, co to je? A je to na nebi. To neuhodneš. Míč. Je to na nebi. Takže to bude, z téhle místnosti to nebude. Aha, takže to bude asi sluníčko. Tisíce, no. Tak, na kraji ten salám, no. Má to.
4 kola. Tak to je těžká otázka, ale nejsi těžší. Je to. Kde je ten míček, Krištůvku? Míček, no. Lidi, já to vím. Ale tady jsou ještě nějaké. Kde je? Tady to máme, ale co to je? Doma. Nedělej za gorku, Nelčo. Nedělej za gorku. Jdou lidi jako prvky. Tak jak máš rodinu tady? Ne, já jsem taky už půl naštěstí, takže... Uděláš svačinu nebo uděláš? Davide, zapuste barák. Tady. Budu a ty musíš zeptat Domí, nevnucuj se. Ne. Říkám, že možná pohledy do Prahy rovnou. Že mu to vyklili. Mně se líbá, jak říká, no. Je to. Blade. To jak se to udělává. Tak to na rameno. Víte, permice a tam vytratí. Trošku po nějakou tu bodovou nebo... Nebo na 4 hodiny, na to 4 hodiny normálně, nebo... Viděl včera Davidův model, ale přišel jsi na něj, něco si zapomenul. David, co jsi zapomněl? David měl na kastávání. Vydrž. Ty ale, když na tip. No super ti to jede. Vůbec není fronta. Požiju, hlavně závodně. Tak trošku závodně. Někdo mě občas sleduje, teď teda zrovna nikdo. Prošlapu. Koudelka. No a já si vás pak najdu někde. Tak, co mám být? Já si pamatuju, když jsem začínal vyžívat na Vrokytnici, tak tam stála termice 700 jednoho člověka. No, jasně. Ale tak to tak svůj kupovat? Většinou se to kupuje na ty 4 hodiny. Co vás? To máš ta do 3 teď. No, když to aktivuješ teď, no, když to aktivuješ mají co. Jsme se rozjeli. Řekli jste, aby vám cenu prostě udělal on. Zeptat se ho, co, když inteligence není kupací. On je to o 3 kila lacinější než včera, hele. No. Dobrý. Jenom pomůj, protože ty jsi jezdila vždycky jenom pomůj, jo, já nikam nemusím. A já beru tady za 4, ale já jsem za... Zamáváš mi? Maso? Mhm.
To si chytněte brzd. Mami! Zelené dolině, to je speta. Tak, zase se našlo, že jde to Dobrý párek, blbe. Dobrý párek, blbe. David nestíhá, ale. Dáda, už je u tebe, Dáda. Už jsem připravil, že si půjdem žaludek, jako. Už dojde na mě. Opravdu, vy jste vám... Vy jste ten stroj musela prostě koupit, vy? Jsou největší mistři v pátku a rohlíku. To je, tady jsem. Krištofe. Tak pivo máme, Jaro. Tak jo. Tak jo. Tak jo. Tak jo. Tak jo. Tam na nás byl kašpárek, tak já ho přinesu. No, on už bude asi pozdě. Promiň, chci to být zpět.
To mám to rejď, radím. Tak pojď na mluvím kašpárka, jo? Bo co to je za pána? Papagáje, kusej vám mamky trošku pomoct s fantazií, některé šablonky nejsou úplně. Dádo. No pro mě. Jo, hory, Tanval. Tanvalský, jo. Vypadá dělá maminka, veď určitě. Tak, kdo tady je zbytečně? Můžeš mi jít. Laskovky. Tak, jo, ale to můžeš mi jít. Tak, ale já můžu mít. Dívej, musíš pořádně vytrhnout. Čau. A co tam má být? Ještě vočička, ten už si udělal. To je toho radši být tam, jo. Aha. To je celé jako chlipo. Aha. Nejš, ale už mě Teď jsem mu tady vyšla, když co? Jsem přijel půl čtvrtý, říkal, že si udělám si expresion. Dávaj, David mě nenaučil dělat park. Tady je tady, nebo? Jedou nemám. Kde je rohy, když je čisté, nemá rohy přece. Pořádně, zatlač. Zkusím ještě. Zatlač. Tak, tady mám pilu. Co nemám? Ale máš malování, jo? Má haši. Vlastně máš kladivo za zádama. Mám si dále pěkně sněžováka. Na lyžích. Výborně. To je teda pan parádní nápad. Máte vám. Ještě kresně, já si tě u toho vypotím. Tak. Můžete si malovat, laskavě. Tak počkej, tak já můžu si na takovou tmavě zelenou. Tak malo. Něco napíšu, vám musíš ještě tak. Čáha. Počkej ještě. Zkusují pokému na svou paráda. A už říká, co mám.
My jsme tady v létě podle toho ukázku. Ona přijela Martina, jo? Cíl. Tak. Vymalovala zubou stranu, tak je Nedávej mi tam ruce. Strejdo si pak podívá krste, on to má krste. Když jsme nahoru. Takže jediný hrabaňovi mají prostě princeznu nahora. My jsme slyšeli ty hlášky, tak jsem tady udělala. Já to nemůžu vidět, jo. Máš to za sebou. Jo, tak ty z okno kautovala, jo? Tady toho pravčila želičkou, jo. Sedla to na stole. A je to. Je to dobrý. Je tam smělinko, dojde mu to podkoukat. Tam je v rohu, jak vždycky sedíte. Drinko, ty budeš na spodek. Ty, co byli na spodek, tady byli první. Aguško, dej to pryč. Tady, co je tady, a to znamená.
Nech toho tříko, teda Frézo. Ne tady, nech toho. Strejdo, můžeme natáčet. Prosím. Ne, máme malou kazet. Co to zbrně Čechová problém. Ten bytom a tam dal šišku. Mazej! To je málo, ale. Vemte si tam to ovoce, ne? Já myslím, že větší dáte, no. Ještě jednou si hraču, vraťu masín, vraťu masín, no, na to se nekoupí. A ta ručička prejíš. A teď vám tady udělala takovou srandu. Tady bude taková legranda. Jdeme. Tak boj. Ale až u nás...